Cyklisté z regionu i z větších dálek v neděli 17. června po 18. pokořili v sedle kola Kozinec na dalším ročníku memoriálu doktora Jana Egona Kozla. Vynálezce horského kola doktor Jan Egon Kozel by na startu letošní cyklistické časovky na Kozinec skutečně mečel radostí jako malý kozlík. Nádherné počasí a velmi slušně zaplněná startovní listina. Co více si přát. Výjimečně povedenou účast 137 bikerů z loňska letošní 18. ročník nezopakoval. Ovšem i tak číslo 116 příznivců Kozlova vehiklu bylo velmi slušným odrazovým můstkem k vydařenému závodu. Časovka do vrchu se startem na rozcestí v Oldřichovicích směrem na Kozinec je bezesporu extrémním závodem. Kdo si Kozinec aspoň jednou v životě zkusil na kole vyjet, dobře ví, že trasa o délce 2700 metrů s převýšením 237 metrů je skutečným zabijákem. I proto na startu povětšinou chybí malí a nejmenší cyklisté, kteří by rozsah startovní listiny mnohonásobně zvětšili. Letmé pohledy na příchozí bikery dávali tušit všeliké ambice a motivace. Někteří přijeli šlapat do pedálů s jediným cílem pokořit Kozinec, rekordy, sami sebe nebo zvítězit nad svým osobním maximem. Jiní přijeli podpořit kolektiv či cyklistickou partu. Další udělat něco pro své zdraví a zbylí prožít fantasticky vymalovanou sportovní neděli. Krátce po 10. hodině ranní vyjela na trať první závodnice. Po několika letech absence na regionálních cyklistických závodech se do sedla dvoukolového oře opět usadila Olga Skupěňová. Několikanásobná vítězka časovky na Kozinec odjela letošní porci téměř 3 kilometrů v kategorii rekreačních cyklistek. Celkový čas 16:17:55 nepatřil k osobním maximum Olgy Skupěňové na této trati. Ovšem dostat se do závodní formy kolem 11 minut jako kdysi trvá přece jenom déle. V kategorii rekreačních cyklistek se na trati objevila i třinecká starostka Věra Palkovská, která v cíli chybět nemohla. Na vrcholu byla za necelých 23 minut. Každoročně nejsilněji obsazeným byl závod hlavní mužské kategorie do 45 let. Právě z této kategorie se s železnou pravidelností rekrutuje i celkový vítěz ročníku s nejrychlejším časem a jinak tomu nebylo ani letos. 26 mužů z A1 bojovalo s krutým převýšením. Každý z nich chtěl ve výsledkové listině co nejvýše. 23 z nich ovšem zůstane minimálně do příštího ročníku mediálně bezejmenných. Na medailový stupínek dojel Věslav Kotas z Ropice, který již v historických tabulkách časem 8:19 v roce 2007 ochutnal na této trati vítězství. Jeho letošní čas 8:54:63 byl bronzový. Jako druhý se k bráně borců prošlapal Martin Kvapulínský z Havířova. Jeho čas 8:27:39. Absolutním vítězem se stal Petr Svačina z Chotěbuzy, který obhájil loňské prvenství. Jeho loňský čas 8:01:85 v letošním závodu zpomalilo s největší pravděpodobností Velké horko. Přesto 8:13:67 bylo k nepřekonání. Odměnou mu byla hlavní cena pořadatelů pro celkového vítěze a nejlepšího bajkera. Ani o něco starší muži se na trati nešetřili. V kategorii nad 45 let byl nejrychlejší Miroslav Sikora z Třince. Jeho zlatý čas měl hodnotu 9:37:30. Jen o pár vteřin pomalejší byl Karel Rudsky z Třince na druhém místě. Třetí skončil vrchař z Frýdku místku Roman Franta. Spojení kategorie nad 60 let s časovkou na Kozinec se může na první pohled zdát jako naprostá utopie. Přesto se našli 3 cyklisté s gigantickým fyzickým fondem, před kterými Kozinec smeká a dokonce si sedá na zadek. Absolutorium zaslouží bronzový Petr Ritter. Někdejší železný muž stále udržuje kondici na 100% hladině. 2700 metrů zajel za neuvěřitelný 16:32 a za sebou nechal v celkovém hodnocení 23 cyklistů. Dalším neuvěřitelným cyklistou této kategorie byl druhý v pořadí Petr Veselý z Třince. Jeho spanilá jízda trvala 11 minut a 34 vteřin a byl to bez pochyby koncert síly, vytrvalosti a dynamiky, o které si mohla větší polovina startovního pole nechat jen zdát. Rychlejší v této kategorii byl už jen vítěz Vladislav Stonavský z Nýtku. I jeho čas 10:50 byl fantastický. Mezi ženami královala zahraniční účastnice z Krakova Kateřina Ščurek. Její vítězný čas měl hodnotu 11:26:56. Druhá dojela třinecká Michaela Sikorová a třetí Adéla Otevřelová z Českého Těšína. Zvláštní pozornost zasloužila kategorie rodičů s dětmi. Vytáhnout nahoru váhu kola a vlastního těla je kumšt. Přidat si ovšem k tomu ještě handicap v podobě dítěte je kumšt na druhou. Do tohoto extrémního závodu se závažím se vydalo 11 dvojic a řádili hosté ze zahraničí Adamčikovi.
Zofia s otcem dojela první a její bratr Michal opět s otcem skončil třetí. Mezi ně se dokázal vklínit jen Matěj Kantor se svým otcem Tomášem z třineckého Android týmu. Dětské kategorie, přestože i jejich výkony byly fantastické, už jen telegraficky a jen ti nejlepší. Chlapci do 12 let zlatý Lukáš Svoboda Mosty u Jablunkova. Ve stejné kategorii dívek zvítězila Nikol Martinková také z Mostů u Jablunkova. Chlapci do 15 let David Běleš z Nýtku a kategorii dívek pozlatila Jana Kavulková ze Skimosty. Nejrychlejším rekreačním cyklistou byl Lukáš Bertus z Třince s časem 9:23:74, který rozhodně rekreační nebyl. Nejrychlejší ženou v této kategorii byla opět zahraniční bajkerka Małgorzata Adamčik z Jastřembiazdroj. Nedělní pohoda na Kozinci byla pak adekvátní odměnou za vynaloženou energii. Nechyběla ani doplňková, velmi oblíbená soutěž. Tentokrát se po parkovišti honily ojeté gumy. Nejvíce poslouchali Petra Veselého, který ke druhému místu v časovce tak přidal i sud piva pro nejlepšího honáka cyklistických pneumatik. Co říci závěrem, velmi povedená akce, řekl by doktor Kozel, a rozhodně by se radoval. Za rok ahoj.